My už jsme v tomhle kurzu volali funkce. Když si napíšu takovéhle nějaké volání funkce, pustím příslušný program, tak se mi vypíše to, co jsem tady zadal. Vypíše se to proto, že někdo už přišel na to, jak převést číslo na jednotlivé číslice, jak spojit dvě kousky informace mezerou, jak to všechno dát na jeden řádek a poslat na zpracování, aby se mi to ukázalo v příkazové řádce. Všechno tohle toto není zas tak přímočaré vymyslet, ale už to někdo udělal, dal to všechno dohromady, pojmenoval to názvem print, takže teďka, když potřebujeme něco vypsat, stačí znát jméno této funkce a zavolat ji. Tohle toto se bude hodit i nám. Když vytvoříme nějaký složitější kousek kódu, něco, co by se dalo vzít a pojmenovat jednodušeji, tak z toho můžeme udělat funkci a od té doby nemusíme přemýšlet nad tím, jak je to přesně udělané, ale jenom zavoláme tu funkci. My už takový složitější kousek kódu známe. Minule jsme si ukázali podprogram zaměň, který vezme nějaké slovo a na určité pozici zamění jedno písmeno v tom slově. Vypadal nějak takhle. No a pokud jste dělali úlohy, tak jste tyhle tyto tři řádky nebo nějaký ekvivalent použili ve složitějším programu. A když se na ten složitější program podíváte, tak možná zjistíte, že ta logika těchto tří řádků trošku odvádí od logiky celého toho programu. Jo, najednou jsou tam nějaké tři řádky, které něco dělají s řetězcem, a ten program by se četl jednodušeji, kdyby jsme to mohli použít jako funkci. Kdyby jsme mohli říct zaměň v tomhle slově na téhle pozici za tohle písmeno. Té přehlednosti se dá trošku pomoct tím, že bych tady napsal komentář. Něco jako ve slově slovo zaměnit znak na pozici pozice za nový znak. Výsledek bude v proměnné nové slovo. Když tohle toto dám do nějakého programu, tak je to sice delší, ale můžu si přečíst jenom tento komentář a nebádat nad tím, co vlastně dělají tyto příkazy. No ale ještě lepší bude napsat funkci, kterou pak budu volat rovnou. Takže místo tady tohodle budu psát třeba vypiš mi, co se stane, když zaměním ve slově kočka na první pozici písmeno za A, nebo když zaměním ve slově kačka na druhé pozici písmeno za P. Aby tohle toto fungovalo, tak si musím nadefinovat funkci. Já tu funkci napřed nadefinuju a pak se podíváme na to, co která část dělá. Tu funkci si můžete skopírovat z popisku. Pojďme se teď podívat, co jsem tady napsal. Definice funkce začíná klíčovým slovem def. Podobně jako jsme měli klíčové slovo if a for, tady máme nějakou hlavičku. V tomto případě zatím def následuje jméno definované funkce. To jméno si můžu vymyslet, podobně jako si můžu vymyslet jméno proměnné. A je dobré to jméno zvolit podle toho, co ta funkce dělá. Za jménem funkce v závorkách jsou takzvané parametry. To jsou kousky informace, které ta funkce potřebuje, se kterýma bude pracovat. Takže když té funkci dám jako argument tady ten řetězec kočka, tak v rámci té funkce bude ten řetězec k dispozici v proměnné slovo. Podobně pro pozici a pro nový znak. Po těch závorkách následuje dvojtečka. No a jak jsme zvyklí, po dvojtečce bývá odsazený blok kódu, několik příkazů, a to je v tomhle případě tělo funkce. To, jak ta funkce pracuje. První z těch příkazů může být takzvaný dokumentační řetězec, který popisuje pro lidi, co ta funkce dělá. Tradičně se píše se třema uvozovkama, i kdyby byl jenom jednořádkový, aby bylo jednoduché ho potom rozšířit. Když porovnáte ten dokumentační řetězec s tím, co jsem psal předtím jako komentář, tak zjistíte, že je takový kratší. Je to proto, že tady nemusím opakovat, jak se jmenují konkrétní proměnné, protože ty jména mám zadané jako parametry.
A tím, že mám na tomhle místě, říkám, že tohle toto jsou ty informace, které potřebuju. Taky tady neříkám, kde bude výsledek. Protože výsledek, návratová hodnota, se ve funkci vrací pomocí klíčového slova return. Takže funkce pracuje tak, že když ji zavolám, tak se nastaví proměnné dané tady v těch parametrech na hodnoty, se kterýma funkci zavolám, pak se provede tělo té funkce a když se v ní vyskytuje tady ten příkaz return, tak to, co je za ním, se vrátí jako návratová hodnota. Můžete si představit, že když zavolám takhle zaměň kočka 1a, tak Python udělá tohle. Nastaví slovo, první parametr, na první hodnotu, se kterou byla zavolená funkce. Pak nastaví tady ten druhý parametr na tu druhou hodnotu, třetí na tu třetí a tak dál podle toho, kolik jich v té definici funkce je. Potom se provede tělo té funkce a jakmile se narazí na return, tak tady to nové slovo je výsledek. Vrátí se z funkce jako návratová hodnota a dá se potom použít v nějakém výrazu, uložit do proměnné, vypsat a tak dál. Takže podobně jako jsme to dělali s cyklem, i volání funkce si můžu rozepsat a rozepisuju ho tak, že nastavím jednotlivé parametry, jednotlivé hodnoty, se kterými ta funkce bude pracovat, podle toho, co té funkci předám. Pak se provede tělo té funkce a jakmile Python narazí na return, tak zatím return následuje výsledek, návratová hodnota té funkce. Takže takhle se definují funkce. V těle té funkce můžu mít spoustu příkazů, podmínky, cykly a podobně. Jakýkoliv příkaz, co jsme se naučili, můžu dát do těla funkce. Takže můžu mít třeba proceduru, jako je tahle. Takže tady mám funkci. Napiš hlášku, která potřebuje nějaký název a score. A to score popíše. Tady řečeno, že ten název by mělo být přivlastňovací přídavné jméno. Například zavolám jako tvoje 256 a vypíše se hláška tvoje score je 256 a potom něco k tomu. Tahle tato funkce nic nevrací. Nemá tady žádné return, neprodukuje žádnou hodnotu, kterou můžu použít ve zbytku programu. My takovýmhle funkcím říkáme procedury. Procedura je funkce, která nic nevrací, nemá v sobě return. Tyhle tyto funkce jste si mohli skopírovat z popisku. Aby jsme to trošku dostali do prstů, tak si teďka zkuste napsat funkci sami od začátku. Chtěl bych po vás, abyste napsali funkci, která vrací obsah obdélníka. K tomu, abyste vypočítali obsah obdélníka, tak potřebujete dvě čísla, dvě délky stran, třeba A a B, a vzoreček na výpočet toho obsahu je A krát B. Já bych chtěl, abyste nadefinovali takovouhle funkci a pak, když vypíšu obsah obdélníka je obsah obdélníka se stranama třeba 3x4, tak, aby se mi tady doplnilo to správné číslo. Zapauzujte si video a zkuste si takovouhle funkci napsat. Doufám, že jste právě odpauzovali a funkci napíšu i já. Takže definice funkce začíná slovem def, pak potřebuju jméno funkce, se kterými budu volat, to je tady tohle, pak potřebuju nějaké parametry, nějaké proměnné, do kterých se dají argumenty, hodnoty, se kterými ta funkce bude pracovat. Ty si můžu pojmenovat A a B jako dvě strany. V tomhle případě je celkem jasné, co to A a B znamená, takže si můžu dovolit takhle krátké jména proměnných. Kdyby se používaly v nějaké
další funkci nebo v složitějším kousku programu, tak bych je radši pojmenoval nějak výstižněji. No a tahle tato funkce bude vracet obsah obdélníka s danými stranami. Napíšu sem dokumentační řetězec, aby kdokoliv tu funkci bude volat, věděl, co dělá. A potřebuju spočítat daný obsah, to znamená A krát B. A abych to vrátil jako návratovou hodnotu, se kterou může zbytek programu pracovat, tak před tenhle tento výraz dám slovo return. Když to uložím a spustím, tak se mi daná hodnota vypíše. Doufám, že se vám povedlo tuhle funkci napsat a přejdeme hned k psaní další funkce, na které se podíváme na to, jak funguje tady ten příkaz return. Ten příkaz return totiž ukončuje funkci. Když ho v té funkci mám, tak k ničemu, co je za ním, se Python nedostane. No, kdybych tady měl nějaký třeba print, tak zjistím, že ten print se neprovedl. Je to proto, že ten příkaz return vrací nějakou hodnotu ven z funkce a ukončí provádění té funkce. Tohle toto je občas důležité. Podobně jako příkaz break je užitečný k ukončení cyklu, tak return můžeme použít k ukončení celé funkce. Pojďme si to ukázat na příkladu, kdy píšeme funkci, která vrací true nebo false podle odpovědi uživatele. Něco takového se občas v úkolech hodí, takže si na to pojďme napsat funkci. Ta funkce se bude volat následovně. Můžu napsat if ano nebo ne s nějakou otázkou. A pokud byla odpověď ano, to znamená pokud tady hodnota tohoto výrazu byla true, tak spustím nějakou hru. Jinak napíšu jinou hlášku. Tohle zatím fungovat nebude, protože nemáme nadefinovanou tuhle funkci, ale mohlo by na tom být vidět, co ta funkce má dělat. Takže budeme potřebovat, aby tenhle tento výraz se vyhodnotil buď jako true, nebo jako false. A podle toho, aby se provedla buď to tahle část programu, nebo tahle část programu. To znamená, chceme, aby návratová hodnota téhle této funkce byla true nebo false podle toho, co napíše uživatel. Takže budu chtít nadefinovat takovouhle funkci, takže napíšu def ano nebo ne. To je jméno té funkce. Do závorek si nějak pojmenuju tu informaci, se kterou ta funkce bude pracovat. V tomhle případě zavolám funkci ano nebo ne s nějakou otázkou, na kterou se počítač zeptá. Takže příslušnou proměnou, příslušný parametr si pojmenuju otázka. Za to dám dvojtečku. Semka napíšu dokumentační řetězec. Vrátí true nebo false podle odpovědi uživatele. A teď si můžu rozvrhnout, co ta funkce bude dělat. Uživatel může odpovědět buď to ano nebo ne, ale klidně taky může napsat cokoliv jinýho. A když napíše cokoliv jinýho, tak se ho budu chtít zeptat znova. A znova, dokud nenapíše něco správného. Takže budu opakovat pořád dokola se budu ptát, dokud uživatel nenapíše buď to ano, v tom případě vrátím true, nebo ne, a v tom případě vrátím false. Takže pořád dokola se budu ptát na otázku, a je-li odpověď ano, tak vím, že výsledek funkce, návratová hodnota funkce, bude true a funkce může skončit. Je-li odpověď ne, tak výsledek funkce bude false a zase můžu skončit. Výsledek už znám, takže zbytek funkce můžu přeskočit. No a pokud se Python dostane až sem, tak to znamená, že odpověď není ano ani ne, protože kdyby odpověď byla ano nebo ne, tak funkce už skončila. Takže tady můžu uživatelovi vynadat, ať odpovídá pořádně, aby mu program rozuměl. A jak tohle toto napsat v Pythonu? Pořád dokola se řekne while true a pak je nějaký odsazený blok. Zeptej se na otázku, se řekne input. A tady je potřeba dát nějakou tu otázku.
tu máme uloženou v proměnné otázka a bere se zvolání funkce. Pro každé volání může být nějaká jiná. Dál se ptáme, je-li odpověď ano, takže if odpověď rovná se ano, pak je nějaký odsazený blok. Tu odpověď je potřeba odněkať vzít. Ideálně tady by mělo být zeptej se na otázku, odpověď si zapamatuj. Takže odpověď rovná se input otázka. No a pokud odpověď je ano, tak co se má stát? Výsledek funkce bude true, dál nepokračuj. Tohle toto celé můžu zapsat jako return true. Je-li odpověď ne, tak se stane to samé, jenom s false. A pouč uživatele, tady můžu napsat print, odpovídej ano nebo ne. Tak, uvidíme, jestli se mi povedlo to napsat. Vypadá to, že to funguje správně. Tak já tady smažu ty komentáře, které říkají přesně to samé, co ten kód pod nima, jenom v češtině. A ještě jednou zdůrazním, že tady ten return jednak říká, jaká je návratová hodnota funkce. To znamená, tady může být nějaký výraz, který se vyhodnotí a dosadí za volání té funkce. Takže pokud se Python dostane na return true, tak celý tenhle tento výraz se přepíše na true a provede se to, co je tady pod tím if. A kromě toho, že return vrací nějakou hodnotu, tak ukončuje celou tu funkci. Jo, zbytek celé funkce už se neprovádí. Takže na rozdíl od break, který vyskakuje jenom z cyklu, return vyskakuje z celé funkce.